Ahoj, děláte něco? Dřív, než se dostanu k hlavnímu tématu tady toho videa, tak mám pro vás jenom takový krátký příběh. Byl jsem ve městě a když jsem se vracel, tak jsem u silnice v příkopu viděl chlapíka, jak tam seká kosou. Takový zajímavý typ, plnovou, zlouhej, bílej, šedej. Jsem říkal, zastavím a dám s ním chvíli řeč. No, chvíli jsem váhal, protože jsem si nebyl jistý, jestli má úplně zájem si povídat se mnou, nicméně nakonec jsem to otočil a zajel jsem k němu, vystoupil jsem a říkám, dobrý den, nechci vás zdržovat, ale můžu si to vyzkoušet? On se tak jako pousmál, říkal, jasně, jenom dávejte pozor, ať si neublížíte. Jsem říkal, no, já tak trošku kosím, jenom mě zajímalo, protože se tak často nevidím s někým dalším, kdo kosí, jaký má prostě na to nástroj a jak to dělá. Mě zajímavou kosu, byla to nějaká šedesátka a to kos ještě bylo hezký, říkal, že ho má ještě po svým dědečkovi. Takže jsme jenom chviličku, jak jsem slíbil, že ho nebudu zdržovat, dali řeč. Já jsem si to vyzkoušel a pak jsem se rozloučil a jel jsem domů. No a když jsem přijel domů, tak jsem si samozřejmě šel udělat dobrý kafe a říkal jsem si, hele, k dobrýmu kafe bych si dal nějaký dobrý sušenky, nejlépe domácí výroby. Jak Angličani říkají biscuits. No jo, ale oni biscuits říkají i tady tomu, čemu já říkám lamely, tím se dostáváme už k tomu hlavnímu tématu tady toho videa. A myslím si, že ten název lamely má i své opodstatnění, protože ta firma, která to v roce 1955 ve Švýcarsku vymyslela, tak se nazývá Lamello. Nechci se teď pouštět do nějakých detailů, to si můžeme nechat na nějaký další video. Mně teď jde o domácí výrobu tady toho. Vlastně impulzem pro tady to video byla debata s mým sledem, který si říká Heinrich Jäger. Nevím proč, když má takový hezký český jméno George. A on se mě ptal, jestli se vyplatí vyrábět doma ty lamely. A já jsem říkal, hele, to nevím, nikdy jsem jako nepřemýšlel nebo nepočítal jsem to. A minulosti mě napadlo, že by to šlo udělat vlastně děrovkou, vykružovat z dřeva, protože tady to je poloměr 50 mm. Ten kotouč, kterým to zafrézováváte do materiálu, tak má průměr 100 mm. A bez ohledu na velikost těch lamel, protože jsou takové tři základní velikosti, 0, 10 a 20, tak ten poloměr zůstává furt stejný. No a tu vykružovačkou jsem si říkal, že by bylo docela dost odpadu. No a díky té debatě s ním mě najednou napadlo, hele, ono by to šlo řezat lejzem, protože ty lamely mají jednotnou tloušťku 4 mm, takže jsem tady měl zrovna 4 mm bukovou překližku. No a nakreslit to není problém, uděláte si prostě v obdélník, já jsem to dělal ve Photoshopu, prázdnej, pak tam hodíte ty dvě kružnice proti sobě, vyplníte ten prostor mezi nima a vyexportujete to jako PNGčko s průhledným pozadím. Potom se to dá do toho programu pro laser, on si to takzvaně vektorizuje, to znamená veme ty obrysy. No a pak už pálíte. Kdo používá laser, tak ví, že to jde udělat mnoha jinými způsoby. Já používám tenhle ten takový jako nejprimitivnější. No a pak si jich tam můžete naskládat, kolik chcete a necháte ten laser, aby prostě pálil. Netuším, kolik může být lidí, kteří používají lamely a mají ještě k tomu laser a ještě k tomu chuť si to vyzkoušet doma vyrobit. A kdyby někdo takovej byl, tak v popisu tady pod tím videem najdete odkaz na stažení souborů jak PNG, tak přímo NCčko. To NCčko je pro laser o výkonu 20 W na poloviční výkon. No a ten laser tu lamelku, přesně vlastně takovouhle, s obou stran hladkou, vyřízne zhruba za 30 sekund, to znamená, kdybych ten laser nechal makat hodinu, tak za tu hodinku a nemusím na to šáhnout, mám prostě 120 takovýchhle lamelek. Nejde ani tak o to jako ušetřit, ani jsem to fakt nepočítal. Nezapočítávám do toho cenu laseru, protože už ho mám, ale kdybyste ho kvůli tomu museli kupovat, tak se to určitě nevyplatí. Ale spíš mi šlo o to za prvý si to vyzkoušet a za druhý být případně i sobě stačný v případě nouze, protože se mi to nedávno stalo, že jsem potřeboval lamelovat větší množství bedínek. A když jsem šel do obchodu, tak tam měli posledních 50 lamel a další byly na objednávku za týden. Jo? Takže to jsem byl trošku v pytli. Takže by se to hodilo si jich pár doma moc udělat. A druhá věc, která mě napadla, je, že z té překlišky, proč se to vlastně nedělá z překlišky? Asi protože by to bylo drahý. Že ty originální jsou vlastně lisovaný z nějakých pilin, třísek. Tak z té překlišky si myslím, že to bude i vodost pevnější než ty originální lisovaný. Každopádně do těch bedínek, co jsem dělal, tak jsem použil jak ty, co jsem kupoval konkrétně v oby,
tak někteří tam mají přímo originál od Lamela, vyrobený ve fabrice ve Švýcarsku. No a ti největší šťastlivci tam mají ty moje domácí. Jinak ty rozměry je snadný samozřejmě trefit, vymodelovat v tom počítači. Jediný potom v vozovkách problém by byl, pokud byste chtěli mít tam rýhy, tak jako v těch lisovaných, který slouží asi k lepší distribuci lepidla po ploše té lamely. Tak samozřejmě dá se to udělat taky na tom laseru. V jednom kroku byste to dokázali udělat, ale jenom z jedné strany, tak jako jsem to já udělal tady. Pokud byste chtěli i druhou stranu rýhovanou, tak byste nejdřív tu desku museli si z jedné strany nechat tím laserem narýhovat, potom to otočit a nechat rýhovat a rovnou i řezat. To už by pochopitelně trvalo díl než ten čas, který už jsem vám říkal. Ale myslím si, že ty rýhy nejsou potřeba ani z jedné, ani z druhé strany. Pokud používáte třeba polyuretanové lepidlo, jako já tady pro ty účely, tak ono právě krásně tím, jak napěňuje trošičku, tak vyplní všechny ty mezírky a dostane se úplně všude. Takže není to asi nezbytně nutný, nebo mně se zatím nestalo, že by se ten spoj rozpadl. No, uvidíte. Vy, co dostanete ty bedínky, tak mi třeba potom dejte vědět, až se vám to rozpadne a bude to tím, že tady nebyly ty rýhy. Ne, to si dělám legraci. Pokud se do toho někdo z vás pustí, tak mi klidně dejte vědět. Docela by mě zajímalo, jestli někdo se sledujících je tady takovej, kdo používá lamely a má i ten laser a zajímá ho na domácí výroba. Tak to je pro tuto chvíli všechno. Díky, že jste koukali. Mějte se krásně a dělejte něco. No a ty taky.